No vidíte, favorit se drží. Favorit se drží a uhýbá, ale to je nespravedlivý. Jo, máme tady objednávce, který prý... O, to je brutální. Ty vole, ale. To ani nečekal. Teď jsem teda svíral Roxor za tebe. Vidíte, český automobil drží. Zatím se nevzdává. Jo, tak tohle už asi nepůjde. A je vybalováno, si nezatleskáme, Pepiku Vysokoklasovi. Naopak pokračují, počkáme si na to, až tady vyprostíme. Tatru, 6x6, když to všechno klapne, tak si vás taky budeme pryč. On tudy má boje projíždět a ještě pojede jednou nahoru, takže on tu všichni potom ještě... ...informaci od pořadatelů, že Pavel Vrbický to dá ještě jednou nahoru a dolů ten kopec, a to z jednoho prostého důvodu, aby z něj opadalo bahno. Jo, takhle, aby se poklepal. Ne, z Pavla, snad trochu. Je mi to jasný, aby se poklepal, tak to dáme ještě jednou. Tím pádem, dámy a pánové, tady ten kopec, pokud pobýváte s námi, tak doporučuju raději pryč. Raději pryč z tohoto kopce, aby se něco nestalo. Jakmile ho dostaneme ven z této minitůníky, tak se opět přihlásíme z toho, co tu běží. Přímo tady z tohoto kopce. Přátelé, už to pomalu jde do toho, jdeme do toho vytahování. Vyvojící vozidla. Jdeme pryč, natahají. A dívej se, nehnou. Ty kráso, ale tak tohle jsme nečekali. Thank you.
sedí, ten tady bude. Vůbec. Oba dva táhnout, a robotu. Nedá se, tady jeden, druhý. Jo, a rozdělili se oba. Řidičům a pilotům BVPček, protože bez nich bychom si tady ani neškrtli. Thank you.
Taky on pato. Não vai puxar. Moça, cuida! Pare, eu tenho que ela vai descontar o braço.
papa? Não vai puxar. Moça, cuida! Pare, eu tenho que ela vai puxar lá pra baixo. Tady jeden, druhý. Rozdělili se oba. Řidičům a pilotům BVPček, protože bez nich bychom si tady ani neškrtli. Yeah.
No vidíte, favorit se drží a uhýbá, ale to je nespravedlivý. Jo, máme tady objednávce, který prý... Jo, to je brutální. Pivo, hele. To ani nečekal. Teď jsem teda svíral Roxor za tebe. Vidíte, český automobil drží. Zatím se nevzdává. Jo, tak tohle už asi nepůjde. To je vymalováno, si nezatleskáme, Pepi Kruvisko Klasovi. Ta naopak pokračují, počkáme si na to, až tady vyproštíme. Tatru, šestkrát, že to všechno klapne, tak všichni běžte pryč. On tudy má boje projíždět a ještě pojede jednou na hodnou. Takže všichni potom ještě... ...informace od pořadatelů, že Pavel Vrbický to dá ještě jednou nahoru a dolů ten kopec, a to z jednoho prostého důvodu, aby z něj opadalo bahno. Jo, takhle, aby se poklepal. Ne, z Pavla, snad trochu. Jdeme to jasný, aby se poklepal, tak to dáme ještě jednou. Tím pádem, dámy a pánové, tady ten kopec, pokud pobýváte s námi, tak doporučuju raději pryč. Raději pryč z tohoto kopce, aby se něco nestalo. Jakmile ho dostaneme ven z této minitůníky, tak... Yeah.
opět přihlásíme z toho, čtu běží. Přímo tady z tohoto kota. Přátelé, už se pomalu jde do toho, jdeme do toho vytahování. Jedině vojící vozidla. Jdeme ve peč na to hajíci. A dívej se, nehnou. Ty kráso, ale tak tohle jsme nečekali. To je nespravedlivý. Jo, máme tady objednávce, který prý... Jo, to je brutální. Ty vole, hele. To ani nečekal. Teď jsem teda svíral Roxor za tebe. Vidíte, český automobil drží. Zatím se nevzdává. Hele. Ty krám. Jo, tak tohle už asi nepůjde. Zatleskáme, Pepi Kruvisko Klasovi. Ta naopak pokračují, počkáme si na to, až tady vyproštíme. Tatru, šestkrát, šest, když to všechno klapne, tak všichni běžte pryč. On tudy má boje projíždět a ještě pojede jednou na hodnou. Takže všichni potom ještě... Informace od pořadatelů, že Pavel Vrbický
to dá ještě jednou nahoru a dolů ten kopec. A to z jednoho prostého důvodu, aby z ní opadalo bahno. Jo, takhle, aby se poklepal. Ne, z Pavla, snad trochu. Jdeme to jasný, aby se poklepal, tak to dáme ještě jednou. Tím pádem, dámy a pánové, tady ten kopec, pokud pobýváte s námi, tak doporučuju raději pryč. Raději pryč z tohoto kopce, aby se něco nestalo. Jakmile ho dostaneme ven z této minitůníky, tak... Thank you.
oba, oba dva táhnou a na boku. Nedá, nedá se, nedá. Tady jeden, druhý. Rozdělili se oba. Řidičům a pilotům BVPček, protože bez nich bychom si tady ani neškrtli. Přátelé, už jsme pomalu, jdeme do toho vytahování. Jedný vojící vozidla. Ty BVPčka zatahají. A dívej se, nehnou. Ty kráso, ale tak tohle jsme nečekali. Yeah.
opět přihlásíme z toho, čtu běží. Přímo tady z tohoto kota. Protože bez nich bychom si tady ani neškrtli.